Od roku 2016 město díky programu poskytlo už 250 bytů. Cílem je pomoci mladým do 30 let, kteří pracují, ale na komerční nájem nebo hypotéku zatím nedosáhnou. Všechny ty byty jsou opravené, nachází se třeba v Polabinách, na Dukle nebo na Dubině a jsou připravené k okamžitému nastěhování. Nájemné je výrazně nižší než na běžném trhu. Například u bytu o velikosti 40 metrů čtverečních zaplatí nájemník 3 000 měsíčně oproti běžnému nájemnému, které v Pardubicích dosahuje až 15 000. Nás mrzí, že nejsme schopní dnes nabídnout ještě větší počet bytů, ale intenzivně pracujeme na tom, aby v dalších letech jsme byli schopni nabízet stovky startovacích bytů a připravujeme řadu velkých investičních projektů do nájemního bydlení. Letos už radnice vyčlenila celkem 25 bytů. Jsou mezi nimi garzonky i větší byty 2+1 nebo 3+1. Nově vylosovaní nájemníci se nastěhují ještě před Vánoci. Bylo to pro vás úspěšné? Bylo. Vylosovali mě, takže dobrý. Takže máte radost? Mám radost velkou. To bylo poprvé, co jsem se hlásila, vlastně jsem se rozhodla, že se chci osamostatnit, viděla jsem to, tak jsem se přihlásila a vyšlo to. No, po druhý kolo a zase to nedopadlo, bohužel. Zúčastníte se příště? Asi jo, asi určitě. A v situaci s bydlením v Pardubicích celkově v Česku je taková docela složitá v tuhle chvíli, takže samozřejmě mít jako dostupný bydlení pro start jako a třeba nějakou možnost úspory financí je jako skvělá věc. Takže. Ti, kteří třeba dnes neuspěli, tak nemusí úplně zoufat, protože plánujeme další vlnu a to na jaro roku 2026.